Dámy a pánové, vítejte u dnešního videa, kde dneska si dáme velmi netradiční tier list Marvel filmů, a seriálů. A berte toto jako tak trochu silvestrovský speciál, protože toto video by mělo být na Silvestra. A si myslím, že to nemusíme dále okecávat a můžeme se vrhnout na to. Jako první film tady máme film Incredible Hulk, což si myslím, že byl, neřekl bych úplně špatný, mně se docela i líbil a podle mě by mohl být Cčku podle mě. Takže další tady máme film Iron Man, který byl za mě naprosto dokonalý, teda skoro dokonalý, byl úplně perfektní, měl na ten rok 2008 měl úplně úžasný CGI, takže si myslím, že v Ačku je asi tak tam, kde má být. Iron Man 2, no ten byl trochu horší, takže si myslím, že asi by si zasloužil to místo B. Řekl bych, že byl pořád lepší než Incredible Hulk, ale nebyl lepší nebo stejný jako první Iron Man, který jakože byl docela v pohodě ten první, takže si myslím, že může být v Bčku a dáme ho před druhého Ironmana. Další tady máme Kapitán Amerika první. Ten film je úplně boží, je fakt skvělej a myslím si, že si zaslouží místo na Ačku. A samozřejmě jakožto finále první Marvel fáze, tak tady je film Avengers, s kterým nemusím přehánět, fakt si zaslouží do SK, protože je fakt skvělej. Poté tady máme film Iron Man 3, který si myslím, že by mohl jít třeba tak, no klidně do toho Ačka, protože si to fakt zaslouží podle mě, je fakt dobrý. Thor Temný svět. To byl v prvních třech fázích, je to za mě asi tak nejhorší film ze všech. Takže jakože pořád nebylo do Ečka, pořád něco měl v pohodě. Jako, když tady ten tier list nebudeme brát jako normální filmy, ale jako tier list jenom těch Marvel filmů, tak si myslím, že ho můžu dát do Dčka. Že fakt byl to. Kapitán Amerika The Winter Soldier. Ten je fakt úplně mega skvělej. Takže ho šoupnu rovnou do SK. Pak tady máme film Strážci galaxie. To je taky úplně mega skvělý film. Takže si myslím, že může jít taky do SK. Avengers Age of Ultron. To bylo za mě horší než první Avengers. Ale pořád byly dost dobrý, takže můžu já třeba sem do Ačka. Tak jo, první Ant-Man. To je hodně takový kontroverzní film, protože polovina lidí, co ho nesnáší a polovina lidí, co ho má hodně ráda. A já jsem tak v půlce těch lidí všech. Takže si myslím, že ho můžeme dát do Bčka podle mě. Jako další tady máme film Kapitán Amerika občanská válka. Ten byl taky úplně fakt skvělej, ale nezaslouží si podle mě Esko. To jsou ještě ty úplně nejlepší filmy. A to podle mě není. Dále tady máme film Doctor Strange. A jo, ten si myslím, že byl dost dobrý. Ale mě fakt třeba do toho Ačka můžu šoupnout. To je fakt ještě dobrý film.
Pak tady máme taky trošku kontroverznější druhý strážce. Za mě byli božský, ale ne úplně. Já si myslím, že je můžu dát takhle za doktora Strange. No, před doktora Strange. Dále tady máme film Spider-Man Homecoming. Což já mám rád postavu Spider-Mana, ale jo, tenhle film si myslím, že je fakt dobrý a zaslouží si místo třeba tady v Ačku. Protože je fakt dobrý za mě. Dále tady máme film Thor Ragnarok. Třetí díl Thora, který za mě není úplně dobrý podle mě. Takže si myslím, zase je v pohodě, takže ho dáme třeba takhle do Bčka, to by bylo v pohodě podle mě. Dále tu máme film, za mě fakt dobrý film, Black Panther, kterýho si myslím si, že to je taky trochu kontroverznější, můžeme dát takhle do Ačka. Jako další tu máme film Avengers Infinity War. Zase podle mě úplně skvělý film. Fakt si zaslouží do toho SK jít. A další tady máme film Avengers Endgame, který může podle mě jít až takhle do SK rovnou, protože je tady fakt dobrý. Pak tady máme film Spider-Man Far From Home, který byl za mě lepší než Homecoming, ale pořád byl jako docela v pohodě, tak ho můžeme dát třeba do Bčka. Pořád zaslouží. A takový fun fact, kus toho filmu Spider-Man Far From Home, tak se natáčel v Česku v Praze. Pak tady máme film, který já upřímně nemám ani rád moc, a to je Ant-Man a Wasp. Takže ho podle mě můžu dát do Cčka. Fakt není to tak dobrý film. A jde další kontroverznější film, Kapitán Marvel. Oh no. Jakože mně se líbil víc jak většině lidí, ale pořád nedostatečně, abych ho dal víc než do Cčka. Pak tady máme první Marvel MCU seriál, který je za mě naprosto geniální. Je to seriál WandaVision. A jo, fakt je skvělej. Řekl bych, že ho můžeme dát takhle do Ačka. Je to fakt dobrý seriál. Pak tady máme kontroverznější Falcon a Winter Soldier, který si myslím si, že můžeme dát třeba já jsem ho viděl celý a mně se upřímně ten seriál moc nelíbil. Já si myslím, že ho můžeme dát takhle do Cčka. Fakt to není až tak dobrý seriál podle mě. A jako další seriál, tak tady máme seriál Loki, který ta první série byla fakt hodně dobrá. Ve své době to byl nejlepší Marvel seriál. Ovšem, teďka nedávno vyšla druhá série. A podle většiny lidí, tak je to nejlepší Marvel projekt vůbec. Takže já se nebojím ho dát do SK za Avengers Endgame. A jo, jako další tady máme kontroverznější seriál, teda film Black Widow, který vyšel v roce 2021. Ani nevím, jestli vyšel v kině. Já vím jen, že vyšel na Disney+, možná jenom tam,
který nevydělal moc, není moc dobrý a jeho hlavní špatná stránka, na kterou upozorňují většina lidí, tak je fakt otřesný CGI, neboli digitální efekty. Mně se ten film jakože fakt vůbec nelíbil, ale řekl bych, že to nebylo protože úplně nejhorší. Takže ho můžeme dát třeba do Cčka. Jako další tady máme můj velmi, ale fakt velmi oblíbený seriál. A to je What If, co kdyby. Který je vlastně, že tam máte různý paralelní světy, kde se stalo něco jinak. A třeba epizoda z první série s doktorem Strangem, tak má na ČSFD 90% prostě. Ale taky jsou tam slabší epizody. Teďka vyšla druhá série, která se mi docela dost líbí. Hlavně, že u spousty z nich tak jakoby se vrací do těch starších dílů. Takže si myslím, že si zaslouží místo. Asi ne v S-ku, kvůli těm horším epizodám, ale třeba takhle v Ačku, podle mě, úplně v pohodě. Jako další, tady máme kontroverznější film Shang-Chi a legenda o 10 prstenech. A ten za mě není ještě dobrý. No, podle většiny lidí není moc dobrý, ale za mě je fakt docela dost dobrý, jen občas ještě třeba ta finální bitva byla úplně o ničem a tak, takže si myslím, že může jít třeba, podle mě může jít takhle do Ačka, úplně v pohodě, za mě je to prostě docela dobrý film. Jako další tu máme film Eternals, který se jako Shang-Chi podobně spoustě lidem nelíbil a tady spíš patřím k těm lidem, kterým se moc nelíbil. Takže ho asi dám spíš do Cčka. Jo, fakt to není úplně dobrý film, ale je v pohodě pořád. Lepší film než třeba Thor Temný svět. Další, tady máme takovej vánoční speciál od Marvelu. První takovej vánoční speciál od Marvel, který nám na Disney Plus nadělili. Byl to poprvé v roce 2021, to byl Hawkeye. Další rok to byl Strážci galaxie vánoční speciál a teďka to je druhá série What If. Jo, podle mě je to dobrý seriál, nedokoukal jsem ho celý, ale je to za mě dobrý seriál. Myslím, není úplně nejlepší, ale zaslouží se mi místo v Ačku. Jo, fakt to je docela v pohodě seriál, dost. Další tu máme za mě úžasný film Spider-Man No Way Home, neboli v češtině Spider-Man bezdomová, který dám asi tak do... Za mě SK. Za mě to je fakt dobrý film. Další tu máme kontroverznějšího Moon Knighta, kterýho si myslím si, že dokoukal jsem ho celý a třeba ten konec tak byl úplně o ničem, ale jinak ty prvnější epizody jsou fakt skvělý a je to fakt dobrý seriál, takže si myslím, že ho můžeme dát do Ačka. A další tu máme opět kontroverznější film druhého Doktora Strange Multiverse of Madness, který je asi tak podle mě, byl jsem na něm v kině, stejně jako na třetím Spider-Manovi z MCU. A jakože není až tak dobrý, ale pořád je lepší než třeba Ant-Man, tak ho dáme sem takhle do Bčka. To je pořád jakože v pohodě filmy jsou tohle.
tady ty dva i ten Thor, ten temný svět je ještě v pohodě film, ale na ještě ty poměry Marvelu to není tak dobrý. Jo a všimněte si, jak postupem času, teďka už jsou tady ty novější seriály a filmy a speciály, tak postupem času také víc a víc těch kontroverznějších filmů. Třeba tady máme Miss Marvel, což podle mě není jakože úplně dobrý seriál, jakože urazím tím spoustu lidí, ale mně se ještě moc nelíbil, tam ho dám do Dčka. Další tu máme opět kontroverznějšího Thor Love and Thunder, na kterém jsem opět byl v kině. A za mě je to dost složitý film. Ale musím ho dát podle mě tak sem do Cčka. Není to úplně nejhorší, jak většina lidí říká, ale není to prostě dobrý film moc. Aspoň na poměry Marvelu. Hele, tady tu zelenou paní si necháme nakonec. Aha. Další tady máme Vlkodlak noční lovec, což je černobílá, teďka je i v barvách, ale je to černobílý Marvel speciál halloweenský, který vyšel loni. A je to zase jeden z nejlepších věcí, co kdy Marvel udělal. Takže si myslím, že ho můžeme dát do SK. Do S-tieru. Je to fakt S-tier věc. Dále tady máme kontroverznějšího, už opět, Wakanda Forever. Což je podle mě dost kontroverzní film. Mám 3 hodiny a za mě je to prostě dobrý film. Jo, podle mě je to dobrý film. Podle mě ho můžeme dát klidně do toho Ačka, třeba před prvního Black Panthera. Fakt je to dobrý film podle mě. Oh no, další tu máme film Ant-Man a Wasp Quantumania. Což je hodně kontroverzní film. Je to fakt špatný, zkratkovitý film, kde přehršel příšernýho CGI. Já jsem rád, že jsem na tomhle Marvel filmu nebyl v kině. Čiže to je špatný film normálně. To je fakt špatný film. Dám ho do FK. Třeba, já jsem ho viděl potom a dal bych mu třeba 40%. Jako tady to není tier list dobrosti filmů, ale jako Marvel filmů. Protože jakože i třeba ten Thor tak není až tak špatný, třeba 60% bych mu dal tomuhle Thorovi, ale víš je to. A jakožto další film, tu máme 3. díl Strážců galaxie. Což je podle mě jeden z nejlepších nových Marvel projektů. Dal bych ho do SK. Je to fakt dobrý film. Jakožto další film, tu máme Strážci galaxie Holiday Special. A ten je fakt docela dobrý, ale není to až tak dobrý, chápejte mě. Takže jakože do Ačka ho, nebo víte co, dáme ho do Bčka. I CGI tam bylo takový to a to, no to je jedno. A dále tu máme film, který vyšel nedávno, asi před měsícem. Je to film The Marvels. A to je dost špatný film. Není to jakože úplně nejhorší film, ale je dost špatný. Je hrozně krátkej, zkratkovitej, postavy tam stojí za nic, záporák tam stojí za nic, CGI tam stojí za nic, příběh tam stojí za nic. Je to prostě fakt špatný film. Ečko bych mu dal. Další tu máme seriál Secret Invasion, který jsem ale neviděl. Takže rovnou přeskočíme a na závěr tohoto večera tak tady máme film She-Hulk
teda seriál She-Hulk. A to je tak špatný seriál, že se mi fakt z toho chce zvracet. To je tak zvrácený ten seriál. Ten seriál by se dal to zkrátit do jednoho slova. A to slovo zní proč? Prostě proč? Ečko, že jo? Secret Invasion jsem neviděl, takže takhle nějak vypadá ten tier list. Možná bych tam udělal ještě pár malých změn, třeba jako tohle, ale nic mezi tierama, jen to třeba trochu pozměnil, že třeba tenhle film dáme sem, tenhle sem, chápejte, něco jako malýho. Ale řekl bych, že je to v pohodě, přeju vám všechno nejlepšího do roku 2024, jelikož tohle video sledujete už pravděpodobně v tom roce. Možná je to první video, co v tom roce sledujete, nicméně já to natáčím v roce 2023. Loučím se s váma, dejte mi like, odběr, všechno, sdílejte to vašim blízkým a zatím nachlebanou.